nikde jsme si nevzali. Nikde jsme si měli. Zvýšený pohyb chodců. Co tady chodí bruslit na rybník nebo kde se tady berou? Tady něco do. Podle navigace bychom měli být přibližně na silnici. Navigace ukazuje, že jsme na silnici. Tak. Co tady vidím, tady a tady. Zhruba tak. No. Jedeme se podívat do Černobylu. Kus moc od Brna, vole. Už je moc daleko, se otočíme. Ne? Tam, vole, aktivista visí za koule na komíně. To the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through.